co pro mě klub jako kdyby znamená. Znamená pro mě mnoho. Já to považuji jako moji druhou rodinu. Protože když třeba jsem nemocný, mám psychické problémy, můžu zavolat do klubu, pracovníci se mnou přijdou, poradí, jdou se mnou lékaři. Naučil jsem se třeba, jak mám dojít vlastně k lékaři, jak komunikovat s úřadama. Jako, pro mě znamená hrozně moc. A nejen pro mě, i pro všechny naše kamarády.